a dostáváš od Jany pro Jitku kytičku, Maroši dáváš kytku a stojíte a poslouchejte mě ještě, hele, jo, a říká, Maroš říká, a loučí se s námi. Přátelé, zdravím vás z České televize, koukejte se tuto sobotu na Zázraky přírody, Česká televize, Zázraky přírody, bude to super díl, host Richard Nedvěd, Boris Hübner a Jitka Schneiderová. Ty, fuck. A samozřejmě Maroš Kramář a Vláďa. Čumte, sobotu. Pro pana Maroše Kramára, který má dneska narozeniny. Všechno nejlepší. Můžete se s ním všichni, každý jednotlivě vyfotit. Pojďme, já půjdu do prostřed, takhle. Jitoško, ty pojď třeba takhle nějak vedle nás. Tak, můžete takhle, jestli tam vleze, tady je rybí oko, tam se vlezeme všichni. Tak, máš něco medicipál, klidně sedni, víš, ať tam jsme všichni a ať tam je Maroš ještě. Jo, tak, dobrý. Jo, moment, tak já to musím, jo počkej, tak já natáčím, tak to se. Tak připomínám, teďka v sobotu Česká televize v 8 večer Zázraky přírody. Těšíme se na vás a fakt to je super díl. Čumte na to, vzdůř.